Já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu pilku od japonské firmy Silky. Konkrétně model Gomboy 300 mm. Je to pila už s větším listem a troufne si na větší špalíky než je tohle. Velice dobře udělané kovové tělo s takovou protiskluzovou gumou. Potažené to velice dobře drží. Je tady kovová pojistka, kovový čep, vyměnitelné listy, vyrábí se v různých provedeních a je to opravdu špica. Jak už je delší ta ručka, ty člověk může odpočnout, může řezat obouma. Troufne si samozřejmě i na větší průměry, ale tohle je tak ideál, aby ještě byla možnost pohybovat. Každopádně krásný, čistý, rovný řez. Super. Není potřeba tlačit, spíš tahat k sobě. Zuby se o všechno postarají. Geniální. Silky jsou vyhlášen právě u řemeslníků, truhlářů, tesařů. Lidi, kteří pracují se dřevem, třeba v lese, v parcích, na prořez, ořez, porcování čehokoliv, fakt super. Tyhle ty zuby jsou univerzální, fungují dobře na suchý i mokrý dříví. Vidíte, že nemají žádný problém. Pecka. Hrana té pilky je ostrá a funguje dobře. Hází jiskru na Firesteel, takže pro táborníka super. Má tady škrtátko a může veselé rozdělávat oheň. Pevná odolná pila. Spíš někam do kempu, asi na treky by to člověk nenosil. To už je dost velká, ale nezalekne se ani pořádného hromady dříví na táborový oheň.